Ahojte lidi, a toto je unboxing na moji flusačku. Ještě není jméno, ale doporučuji si ji koupit. A jak dál? Já mám modrý náboje, můžete mít i oranžový a ale teď nevím, co jsem tam měl na výběr. Ale doporučuji si ji koupit. A takhle jsou náboje. Takhle jsou náboje. S hřebíkem. A je to jako docela ostrý. No. A teď jdeme střílet. A bude střílet. Znovu. A tebe vidíš. Takhle. Ne. Máte zapítne. No. A tohle je vše. Ne, unboxing.